Máme odstartováno. Koš máme v kádi. Trošičku se nám zdržel bečkař na základně, ale všechno se snaží doběhnout. Rozdělovač máme dostatečně daleko. Teď ještě, aby nám to stihl pravý proudař. Ale doběhl to chlap. Pravý terč. Pravý terč. A časomíra se zastavila na čase 29,29. Levý terč 26,39. A výsledný...